Stanislav Gross byl před 25 lety u obnovování sociální demokracie, pomáhal také obnovovat mládežnickou organizaci Mladé sociální demokraty. Potom byl 15 let výraznou postavou celostátní politiky, byl předsedou poslaneckého klubu sociální demokracie, byl ministrem vnitra a nakonec byl předsedou vlády. Mě je velmi líto, že zemřel v pouhých 45 letech a je mi také líto, že zemřel po tak těžké nemoci. Chtěl bych vyjádřit upřímnou soustrast jeho manželce, jeho dětem, rodinným příslušníkům, protože ti teď prožívají velmi těžké chvíle.